Minulá sezóna skončila bohužel se vstupem do druhé ligy. S jakými ambicemi vstupuje Příbram do této soutěže? Tak samozřejmě nás to postihlo hodně určitě. Nejsme spokojení, ale ambice jsou a musí být jediný, a to je dostat se co nejdřív zpátky. Jak finančně náročná je účast ve Fortuna Národní lize? Budete snižovat rozpočet klubu? My bychom ho snižili rádi samozřejmě, kdyby to šlo, ale pokud vám zůstane ten kádr pohromadě, jakože snažíme se, aby zůstal, tak jsou ty náklady úplně stejné. Jaké očekáváte v druhé lize zápasy? Já se netěším vůbec samozřejmě, protože to je těžká soutěž, složitá, spousta času strávený na Moravě, že jo, tam je minimálně půlka ty druhé ligy z Moravy. A je to těžký, protože každý ten zápas, kam přijete, tak se ligista a všichni se na vás chtějí vytáhnout a ty zápasy jsou složitý, jsou ne ani tak o fotbale, ale to o bojovnosti a o přístupu hráčů a čeká nás těžká sezona. Kolik mohou příznivci očekávat nových tváří v kabině? Zatím je potvrzen příchod Martina Suse? Tak si myslím, že to ještě brzo, protože díky těm finančním možnostem, který máme, který nejsou nijak vysoký, tak nemůžeme čekat do koho. A většinou to budou kluci, kteří jsou místní odchovanci a pokusíme se to dát nějak dohromady. Trenér Valachovič zůstává. Jak jste spokojený s jeho výsledky za období, kdy v Příbrami pracuje? Tak s trenérem jsme dělali smlouvu vlastně i do budoucna, tak jsme počítali s tím, že i kdybychom spadli z ligy, což se stalo, tak je zůstane dál a počítáme s ním samozřejmě na delší.